tady poslední 30 km do Hanoje a tímto ukončuju moji cestu severním Vietnamem, která byla dlouhá 1500 km. Nemůžu tomu sám uvěřit, že jsem to dojel. Máme tady v podstatě jednu havárku a jednu píchou pneumatiku zadní. A všechno nakonec dopadlo dobře. A my se ponoříme do druhé části Vietnamu, což je střední Vietnam a jižní Vietnam. Takže se mějte zatím pěkně. Takže tady tohle je poslední video z moje cesty severním Vietnamem. Tamhle za rohem už je půjčovna motorek, kde jsem si půjčoval před 3 týdny tady tuhle tu motorku. Co říct, bude se mi stýskat, bylo to parádní. A teďka budu směřovat více na jich. Dneska pravděpodobně do města Ninh Binh. Takže poslední video s Baťuškem na motorce. Je to za mnou.